Jaký článek bylo nejtěžší napsat? Stálo to za to? Rozhodně to stálo za to, protože každý článek na Wikipedii za to stojí. A jaké bylo nejtěžší napsat? Vlastně všechny s vědomím toho, že to čtou desítky, stovky a tisíce lidí. Otázka zní, co je pro tebe při psaní článku nejtěžší? Když už se rozhodnu napsat článek, tak většinou nemám pocit, že tam bude něco až tak těžkého. Takže asi nejtěžší je se donutit se chovat metodicky a důsledně, nelenit s vyhledáváním zdrojů, abych měl náležitě ten článek ozdobený zdroji. A když mě napadne něco, čím si nejsem jistý, tak to musím někde vyhledat. Prostě nejtěžší na tom asi je se donutit se chovat důsledně a pilně. Jak si myslíš, že bude Wikipedie vypadat za dalších 20 let? Upřímně nevím, co si přesně myslet o tom, jak bude vypadat, ale věřím a přeju jí, že v těch dalších 20 letech minimálně zdvojnásobí svůj počet členů a editorů a že na ní třeba i za 10 let ještě budu a potkám vás. Vzpomínáš se na svůj první článek? Jak se cítil, když si ho dopsal? Tak můj první článek, jak jsem tady zjistil, protože jsem si nepamatoval, byl článek Černobylská havárie. Ale v podstatě už jsem ho měl nějak zpracovaný předem, takže vlastně celá práce spočívala v tom, že jsem ho tam dal a dělal jsem nějaké úpravy na něm. No tak byl to pocit dobrý a hned pak mi kolegové dali vědět o tom, jak je špatný. Co na něm špatně, co se tam musí upravit a proč se to tam nemá dávat. Kdybys mohl na Wikipedii zmínit jednu věc, co by to bylo? Já se obávám, že nic. Že prostě Wikipedie si vytvořila svoje pravidla a svůj princip fungování tak, jak to bylo asi přirozený a podobně. Takže obávám se, že cokoliv v tom nějak násilně měnit by nebylo dobrý. V čem vidíš největší přínos Wikipedie? Wikipedie má velký přínos v tom, že je to informační zdroj, o kterém všichni vědí, všichni ho využívají, nejméně několikrát denně. A v tom je všem přínosná, že je schopná předat rychle přehledné informace o jakémkoliv tématu, ať už z nedávné nebo z vzdálené minulosti, nebo i současnosti. Články na ní vznikají rychle, protože je digitální, což je vidět zejména u významných událostech, které se objeví ten den v novinách, že ten samý den jsou často na Wikipedii. A v tom, že Wikipedie je provázaná jak s informacemi mimo ní, tak s dalšími články na Wikipedii samé, což umožní z jednoho tématu se dostat k nějakému úplně jinému, o kterém jsem třeba původně nepřemýšlel, ale i tak je pro mě zajímavé a rád se něm něco nového dozvím. Co bys popřál Wikipedii k jejím 20. narozeninám? No popřál bych jí, aby se jí dařilo, aby byla pořád relevantní, aby naše encyklopedie se rozvíjela i do budoucna, aby všichni o ní věděli, používali a editovali. Děkuju. Co bys vzkázal nebo vzkázala někomu, kdo by se chtěl naučit editovat Wikipedii, ale váhá? Že to je super, že se naučíš spoustu nových věcí a zjistíš, co nevíš a zjistíš i co víš a mohl bys vědět líp, jako. Tak řekno. Děkuju.
Co nejhoršího by se mohlo stát české Wikipedii a k tomu předejít? Možná nejhorší by bylo, kdyby Wikipedie ztratila svou neutralitu a možná byla uchvácena nějakou jednou skupinou, která prosazuje jeden názor, anebo kdyby třeba úplně zanikla a lidi by přišli o tady ten svobodný zdroj informací. Jaký mýtus ohledně Wikipedie ti štve? Já bych řekl, že spousta lidí si myslí, že na Wikipedii přispívat nemohou, že třeba na editaci se musí založit účet, což není pravda. Wikipedii může editovat kdokoliv, nemusí k tomu mít ani účet a rozhodně se toho nebojte.